Dámy a pánové, dobrý den, nebo už podvečer. Já vás srdečně vítám na Science Café. To je, jak víte, možná kdo třeba už tu někdy byl, tak je to cyklus neformálních diskusních večerů, kde propojíme vědce s veřejností a otevíráme dialog. A tentokrát v předvečer oslavy přicházejícího jara, zapalování ohňů a spálení slamění figury neboli čarodějnice kterého na Science Café s názvem Rituál čarodějnice a magické myšlení. Z toho večera, kterého jste dnes účastníky, tak nahráváme audio, bude z toho podcast, aby z toho měli užitek i nějaký naši další posluchači a také video. Takže budete moci se k němu vrátit na stránkách campusu Hip4City. Tak jaká témata toho našeho večera můžete čekat? Ono to bude mnohem širší, než řeknu teď, ale udělám takové jako jenom krátký jako vhled do toho tématu. V čem je síla rituálu? Jaké rituály třeba udržujeme, aniž bychom si toho byli vědomi, aniž bychom nějak to zvlášť brali v potaz? Kde leží a jak křehká je hranice mezi racionálním a symbolickým myšlením? A co říká věda o magii, rituálu a symbolech? Já mám tu čest a radost přivítat naše hosty a jsou jimi Karel Šíma, který je historik a antropolog z Ústavu historie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A pan docent Radek Chlup, který je rovněž z Filozofické fakulty, a to z Ústavu filozofie a religionistiky, takže oborem religionista. Srdečně vás vítám. Dobrý den. Takže my uslyšíme o rituálu, magii a symbolickém myšlení a vlastně i o čarodějnicích z úhlu pohledu různých vědeckých oborů. Já bych rovnou na úvod udělala slovo panu doktorovi Karlu Šímovi, který zkoumá moderní veřejné slavnosti a historickou antropologii propojuje se sociální teorií, takže jak jsem vyrozuměla, tak to téma zasadíte do vašeho oboru. Zabývá se náš host mimo jiné roli rituálu při utváření institucí a společenské soudržnosti. Teď to dostane konkrétní obsah, protože co trvá a mění se v rituálu a magických praktikách v průběhu dějin, bude předmětem úvodní prezentace. Prosím, máte slovo. Děkuji moc za slovo, děkuji za pozvání. A já bych jenom předznamenal, že vlastně budu mluvit dneska především o tom pálení čarodějnic, jako známe jako svátek, rituál nebo jak chcete, ale současně se pokusím o nějakou obecnější úvahu právě nad tím, co trvá, co se mění v rituálu a magických praktikách. Vlastně možná taková osobnější poznámka na začátek. Já, když jsem dneska vyzvedával dceru z družiny, tak to byla akce, která se jmenovala Čarodějnice na školním hřišti, kde bylo spoustu dětí v kostýmech. A vlastně jsem si marně vzpomínal, jestli jsem vůbec zažil něco takové ve svém dětství. Myslím si, že jsem vůbec dlouho nevěděl o tom, že existuje něco jako pálení čarodějnic, a zjistil jsem to až mnohem později. A to sice v tomhle kontextu, jak vidíme na prezentaci, a to sice v tom keltském kontextu. V 90. letech byl jakýsi boom keltománie, se tomu říkalo často, a vlastně oživování toho jakoby keltských tradic, jako byl ten Beltane, tak bylo něco velmi populárního. Tady to přežívá to i dodnes, jakoby ten obrázek je z webové stránky země Keltů, z Skanzenu země Keltů, kteří pořádají každý rok Čarobeltane, tedy což je slavnost, jak oni tam uvádějí, oslava pro všechny čarovné bytosti. Takže v tomhletom kontextu se často dneska setkáváme s tímhletím svátkem, ale mým vlastně cílem je historizovat to, co chápeme pod rituálem nebo magií, a vlastně klást si otázku, jaký vztah je kontinuity a diskontinuity v tom rituálním nebo magickém jednání.
To pálení čarodějnic je určitě v současné době nebo v posledních letech na vzestupu, objevuje se v řadě míst, městských částí, ale i ve školách a tak dál. Ale je také spojeno s jedním takovou velkou slavností, která měla znamenat nový začátek, a to sice v posledních tedy 35 letech, a to sice ze slavností, která se pořádala v roce 1991 v Praze a jmenovala se Primátorské čarodějnice. Nevím, jestli si může někdo pamatovat, jestli tady nějaký pamětník téhleté akce, ale myslím, že je poměrně pozapomenutá. Tehdy primátor Kořán vlastně v novém politickém režimu se snažil vymyslet nový svátek pro celou Prahu, který by jakoby sjednotil vlastně občany Prahy pod jedním svátkem a zadal dokonce historikům zadání, jako kdyby ten svátek měl mít, respektive co by měl oslavovat, a oni mu nabídli to datum 30. dubna, no možná to nebyla úplně náhoda, kdy právě v roce 1784 byl zvolen první primátor sjednocených pražských měst. Takže se to hodilo a on tedy vlastně zorganizoval pod produkcí magistrátu velkou slavnost, která probíhala v centru, která měla asi dva teda účely. Jednak jakoby vlastně hledat novou identitu pro Prahu a jednak samozřejmě překrýt prvomájové oslavy, které do té doby byly právě největším svátkem v tomhletom slavností v téhleté době. Já teďka poprosím o video z téhleté slavnosti z České televize. Čarodějnic přilákal do ulic hlavního města 10 000 Pražanů. Přes nepříliš klidné počasí se hrálo před zcela zaplněným Staroměstským náměstím. Zaplněn byl i Karlův most a Kampa. Odměnou všem, kteří se rozhodli strávit poslední dubnovou noc v ulicích Prahy, byl ohňostroj, laserové efekty a nevšední pohled na Karlův most zalitý ohněm. Myslím si, že jako ta nová doba z toho dost čiší i v tom, že bylo možné v takovém momentu vlastně spouštět bengálské ohně z Karlova mostu, to už by si asi dneska nikdo nedovolil. Tady vlastně je nějaký jako historický moment, který vlastně nějak evokuje tady tuhletu jakousi tradici, která tady existovala ale během toho státního socialismu. Máme ji dokumentovanou z řady obcí v Čechách, případně na západní Moravě. Mimo jiné taky prostřednictvím zákazů pálení pneumatik, což byla asi oblíbená činnost právě v 70. 80. letech během těchto svátků. V tom lokálním okresním kontextu se místní organizace snažily vlastně přeznačit tady tohleto pálení čarodějnic jako mírové ohně nebo vatry míru v některých místech a vlastně ho integrovat do těch oficiálních prvomájových oslav tímto způsobem. Jeden náš student dohledal vlastně první takovou zajímavou jako historizaci vlastně toho pálení čarodějnic z Železného Brodu v roce 1952, kde se organizovalo pálení reakcionářů. A skutečně údajně to byl průvod za obec, kde spálili tedy slaměného panáka reakcionáře a byl u toho projev místních činovníků Československé socialistické mládeže a tak dál. Takže tady nějaké ty lokální tradice vlastně se udržovaly a přeznačovaly a to i dál do minulosti. Samozřejmě v 19. století máme řadu dokladů o tom, že se tedy během Filipojakubské noci pořádali nejenom tedy ty ohně, ale také řada jako magických úkonů, které měly ochraňovat dům a chlév, dobytek. Uzavíral se dům právě před vniknutím nějakých jako zlých magických sil a vlastně nakonec právě byl jakýsi průvod za tu vesnici a s košťaty namočenými třeba v dechtu se dělali ohně, vyhazovaly se ta stará košťata
do vzduchu a podobně. To je popsáno v etnologických, řekněme, národopisných zdrojích u několika autorů z českého i německojazyčného prostředí a mimochodem taky v Babičce Boženy Němcové je to popsáno. Tam jedna taková scéna vlastně z Filipo-Jakubské noci. Tehdejší národopisci nebo etnologové, dneska bychom řekli jako Čeněk Siebert, vlastně tohleto zaznamenali jako poměrně živou tradici, podrobně, ale Siebert tvrdil, že to není původní v Čechách, že to nenašel o tom žádný doklad ve starší středověké nebo raněnověké literatuře a vlastně nepovažoval to tudíž za původní jakoby český zvyk nebo obyčej a dokonce to nezařadil potom ani do své knížky Veselé chvíle lidu českého, v životě lidu českého, protože právě to nepovažoval za původní. Právě, že národopis v té době začal dokumentovat tyhle jakoby starobylé zvyky a obyčeje a snažil se tím si oddělit kontinuitu toho rituálu a nějakého magického myšlení od moderní racionality, nějakého moderního oslavování s nějakým účelem ve jménu něčeho a podobně. Tady možná na okraj jsem narazil na jakousi dezinterpretaci, bych řekl, téhleté historie pálení čarodějnic Vlastimila Vondrušky, který se v médiích vyjádřil o tom, že právě pálení čarodějnic je zcela novotvar 19. století a že si to vymysleli obrozenci. Tak tomu nebylo, totiž to pálení čarodějnic má starší tradici a především ale v německém prostředí nebo v německých zemích. A to v podobě, které Walpurginy noci, no Walpurgisnacht, kde je to dokumentováno už minimálně tedy od 18. století i dřív a kde bylo součástí právě venkovních obřadů zahánění těch čarodejnic, jakoby ochrany před čarodejnicemi. Ty ohně měly ty čarodejnice odhánět. Ne náhodou potom právě nacházíme ty lidové tradice v 19. století právě v regionech českých, v okolí hranic s německými zeměmi, Saskem, Bavorskem, Falklandem a tak dál a dostali se pravděpodobně na západní Moravu, ale dál už ne, už na moji severní Moravu už ne. Takže tahle tam nějaká kontinuita v tom německém prostředí, nějaký Hexenbrennen, jak se tomu říkalo v Horní Lužici a existuje to tam dodnes, nebo Walpurgisabend v Sasku, tak vlastně asi nějak transferovala potom do toho českého prostředí. V tom německém kontextu se to vlastně dává do souvislosti s učeneckou démonologickou debatou na konci 16. a 17. století, kde se poprvé objevuje právě ten sled čarodejnic v předvečer svátku svaté Valburgy tedy v Harcu, tedy na kopci nebo hoře Brocken a vlastně tahleta myšlenka, tahleta vlastně popsaná jaksi událost té učenecké démonologické literatuře se potom jako popularizovala prostřednictvím nějakých takových knih, kuriozit, cestopisů a různých jako lidových knížek šířejí mezi to obyvatelstvo a vlastně svým způsobem došlo k nějakému propojení tady té vlastně intelektuální reflexe čarodějnictví obecně s nějakými lidovými zvyky, obyčeji právě, které měly ochraňovat před těmi zlými duchy a podobně. Tady tohleto období čarodějnických procesů samozřejmě bývá interpretováno různým způsobem. Já bych tady možná jenom zmínil z jednoho důvodu, hned se k tomu dostanu, knížku Silvie Federči Caliban a čarodejnice, která vyšla loni taky česky a je to takový feministicko-marxistický pohled na čarodějnické procesy. Autorka se snaží právě ukázat, že vlastně čarodějnické procesy byly nějakým součástí nebo vlastně
symptomem vzniku kapitalistické společnosti a jako nějakého moderního patriarchátu, protože měli disciplinovat ženská těla, podřídit ta ženská těla rodině a vlastně oddělit je z té sféry placené práce a podobně. Zmiňuji to jenom proto, protože myslím, pro tu diskuzi může být zajímavý právě ten genderový aspekt taky toho, jakým způsobem čarodejnictví a magie je prezentována, promýšlena a tak dál. No, abych se dostal pomalu tedy k závěru, to, co vlastně mě tady na těch příbězích zajímá, je právě kontinuita a diskontinuita. Samozřejmě v těch momentech historických, o kterých jsem mluvil, tak vidíme nějakou kontinuitu těch rituálních praktik nebo nějakých základních motivů, ochrany před zlými duchy a podobně, oheň a podobně, ale vlastně je tam vždycky nějaká silná role také diskontinuity sociálních, kulturních kontextů od těch nějakých demonologických spisů raněnovověkých třeba k té lidové zbožnosti nebo právě k nějakému té tradiční lidové kultuře a jejímu magickému myšlení až právě po moderní hledání účelu toho oslavování, cíle nějakého, který má těm slavnostem dát vlastně jakýsi charakter utváření kolektivních identit, jak jsme to jako viděli třeba u těch pražských čarodějnic. Mimochodem ty pražské čarodějnice vlastně byl poměrně neúspěšný pokus zavést nový svátek Prahy, že jo? Ale právě možná protože vlastně šlo o ten moderní pokus o to vytvořit slavnost s nějakým konkrétním účelem, s nějakou jako racionální vlastně myšlenkou, s čím se mají ti lidé identifikovat. V době, kterou němečtí sociologové Winfried Gebhardt a Ronald Hitzler nazývají dobou eventizace svátku a slavností. To znamená, tenhle rituály se stávají eventy, stávají se vlastně nějakými organizovanými akcemi za účelem pobavení v nějakém komerčním konzumním kontextu. Jo, jejich cílem je vlastně poskytnout co největší zážitek, co nejefektivněji vlastně. Ten zážitek se musí neustále proměňovat. Jo? Protože event není už něco jednoduše pravidelného, ale něco, co se vlastně svůj účinek musí zesilovat. Pokaždé nabídnou něco víc, aby ten event zaujal. Takže tohle to je vlastně nějaká podle mého jako zajímavá diagnóza jakoby té současné doby, kdy se rozvíjí rozvíjí ty praktiky pálení čarodějnic v různých kontextech. To, co možná poslední věc na závěr vlastně si myslím, že ukazuje tady ten přehled je nejen to, že se jako máme tady kontinuitní prvky, diskontinuitní prvky, ale že se vlastně historicky proměňoval i vztah mezi tím, co chápeme jako kontinuitu a jako diskontinuitu. Myslím si, že v tom raně novověkém kontextu, jak jsme mluvili o těch pálení čarodějnic a čarodějnických procesech, tam docházelo k nějakému splynutí vlastně toho vnímání a myšlení kontinuit a diskontinuit. Zatímco právě v té moderní době se snažili jsme se, přesně řečeno, oddělit to, co je kontinuální, co je jakoby rituální, co je trvající, co je spojeno tedy s emocionalitou, třeba s afektem, od toho, co je diskontinuální, to znamená od toho, co je historické, jo, co jsou jedinečné události, co je dáno nějakou racionalitou moderní, účelem, a účelovým jednáním a podobně. A současně právě o té dnešní době můžeme mluvit jako o nějaké době, řekněme, prezentismu, jak o ní mluví třeba historik François Hartog. To znamená, že to je doba, kdy vlastně to ten přítomný okamžik už není viděn moderně jako součást historie, ale jako vlastně kontinuum nějakých evokací minulých událostí, minulých motivů, symbolů z minulosti a podobně. A myslím si, že k tomu vlastně trochu dospělo to dnešní slavení pálení čarodějnic.
Děkuji moc, pane doktore. Já jsem přemýšlela teď na závěr té vaší prezentace o tom, než jsme se tady sešli, Campusu Jibenská, tak jsem měla debatu s vědci v rozhlase a shodou úplně náhod okolností jsme probírali mimo jiné jednu studii, která je z Izraele a která probírá to, že se v nalezišti klasickém, tradičním v Izraeli, kde už bylo mnoho antropologických nálezů, tak se tam našly takové hodně pomalované části, by se dalo říct, těch jeskyní velkým množstvím okrové barvy. A bavili jsme se vlastně také o eventech, to, co jste teď nazval eventy, jo, ale v pravěku. A byla řeč o tom, že tenkrát prostě je pravděpodobné, že neandertáci a moderní lidé sdíleli pravděpodobně ty slavnosti, které se vracely k jejich mrtvým, jo, čili nějaké ty pohřební rituály, je velmi pravděpodobné tady z těch nálezů, že měli společné. Takže byla jsem daleko v pravěku, ale vůbec mi to nebránilo k tomu, abych to krásně přemostila k našemu hostovi, panu docentu Radku Chlupovi, protože i pokud vím, vy vlastně se zajímáte o ty moderní společenské rituály, byť vlastně máte i hluboké znalosti antiky a filozofie. A pan docent Chlup je z Ústavu filozofie a religionistiky Filozofické fakulty a věnuje se antropologii, náboženství a kolektivnímu myšlení. A my teď to naše téma čarodějnic zasadíme do širšího kontextu svátku. Víte, prosím, máte prostor. Tak já bych se pokusil nějak šířeji zamyslet nad tím, proč vlastně slavíme svátky, ale zároveň trošku i navážu na některé ty věci, které říkal Karel Šima. My vlastně, když se podíváme na dnešní naše hlavní svátky, tak si je můžeme rozdělit do takových dvou skupin. Ty jedny bychom mohli nazvat předmoderní kosmické, to jsou svátky, které jsou nějak hodně navázané na přírodní roční cyklus a na ty přechody mezi jeho jednotlivými fázemi. A sem samozřejmě patří i ty čarodějnice. A pak je druhá kategorie svátků, kterým bychom mohli říkat moderní politické, které vznikaly až v 19. a 20. století ve vazbě na moderní národní státy a jejich úkolem bylo tematizovat nějaké klíčové hodnoty těch národních států. Měli vazbu na nějaké klíčové historické příběhy, ke kterým se vztahovaly ty státy, které nějak udávaly jejich kolektivní identitu a které se při těch svátcích připomínaly. A zajímavé, že když se podíváme na význam a živost těch svátků, tak vlastně už od konce 19. století mnohem důležitější roli hrály ty moderní politické svátky. To byly svátky, kde opravdu se masově chodilo do ulic a bylo vidět, že to prostě hrozně jako žije v té společnosti. A zdálo se, že ty předmoderní kosmické, že tak jenom jako postupně budou slábnout a že prostě ta moderní doba už potřebuje ty svátky s těmi jasnými hodnotami a i ty případy, které zmiňoval Karel Šima, že ty pokusy třeba za komunismu, ty čarodějnice přeznačit jako ten právě moderní politický svátek, tak byly projevem toho, že tam musí být jako je jasně dáno, jako z jakých hodnotových důvodů to přesně jako slavíme a že tam teda jako pálíme ty varty míru a nebo ty redakcionáře a podobně. A zajímavé ale je, že v té naší době, které se někdy říká pozdní modernita, tak se to najednou zase začalo otáčet. A když se koukneme na současnou situaci, tak vlastně vidíme, že ty politické svátky jsou hrozně slabé. Třeba náš teoreticky hlavní politický svátek je 28. října a zkuste se zamyslet, jako kdo z vás něco jako zvláštního slavnostního děláte na 28. října, že? To je jako většina lidí nedělá vůbec nic, že? Ten svátek se odehrává někde jako centrálně, prostě nějací političtí představitelé někde jako něco pořádají, ale pro běžného člověka to není jako svátek, který by nějak strašlivě prožíval. A to je vlastně teoreticky ten jako největší náš politický svátek. Pak úplně na tom chvostu by byly nějací jako Věrozvěstové a Jan Hus a takovéhle jako svátky, které jsou vlastně úplně mrtvé, že tam neděláme vůbec nic. Jediný politický svátek, který si udržuje ten typ živosti, jaký měli po celé 20. století politické svátky, tak je 17. listopad, že tam minimálně v Praze a velkých městech opravdu
národu, to je ten svátek, kde masově lidé chodí do města a tam dělají nějaké rituální úkony, třeba v Praze jdeme na Národní třídu, tam zapálit tu svíčku a tak to je vlastně, ten z toho trochu vyčnívá, protože on tím, že oslavuje vznik toho našeho současného režimu a není to tak dávno, co k tomu došlo, tak je to pro nás taková ještě jako hodně živá věc. Ale jinak vlastně ty politické svátky už jsou takové jako polomrtvé. A i ten 17. listopad vlastně, když pojedeme někam na kraji republiky, tak tam taky jako se nedělá vůbec nic. A naopak začínají sílit ty svátky kosmické, včetně i různých nestátních, třeba revival masopustu je hrozně jako nápadná věc, to jako ještě před 10 lety prostě to byla taková jako folkloristická záležitost jako někde jako v malých obcích v jižních Čechách a na Moravě a dneska vlastně jako každá pražská čtvrť už slaví masopust a ty čarodějnice ty do tohoto hezky zapadají. Vlastně ještě před 30 lety prostě v Praze by na většině míst se vůbec neslavily čarodějnice, že Karel to tady jako zmiňoval, že prostě my v té době jsme ani jako nevěděli, že něco takového existuje a zase někde v jižních Čechách a na Moravě jsme to našli, ale v Praze ne. A dneska je to přesně jako v té situaci, kdy už každá ta městská čtvrť to slavení z čarodějnic pořádá. A je tam hezky vidět, že nám to vlastně nahrazuje a pomáhá nám to nějak jako se vyrovnat s tím jako oficiálním státním svátkem, který začíná den poté, který pořád teda v tom našem oficiálním kalendáři se jmenuje Svátek práce, což je přesně prototyp toho moderního politického svátku, že tentokrát teda ne národního, ale internacionálního, ale je to zase ten prostě svátek napojený na ty klíčové hodnoty té moderní doby a my už dneska vůbec nevíme, co s ním, že pro většinu z nás jako představa, že budeme slavit 1. května Svátek práce je taková jako podivná, tak my jsme udělali teda to, že ten svátek 1. května jsme si přeznačili na ten svátek zamilovaných, což není něco, co by byl jako dnešní vynález, jo, to už jako taky má nějakou jako starší tradici, ale to je něco, na to my se dokážeme napojit, protože to má nějakou takovou jako kosmickou vazbu na to jaro a líbání pod rozkvetlou třešní a tady tyhle ty věci, ale moc jako jinak nevíme, co bychom rituálně dělali na toho 1. máje a tak ty čarodějnice, to je vlastně jako to kde máme k tomu i to příslušné rituální jednání, že oni už vlastně patří k tomu 1. máji, protože tradičně vždycky ty svátky začínaly ten večer před tím svátkem, že jo? To je to, co my nejjasněji vidíme o Vánocích, kdy ten hlavní vánoční svátek je 25., ale my ho začínáme slavit 24. večer, ale 24. ještě není ten sváteční den, že jo? Ten štědrý večer, to je ve skutečnosti začátek toho 25. v tom tradičním pojetí, čili v takovémhle smyslu ty čarodějnice už jsou začátkem toho prvomájového slavení a vůbec nám to dává nějaký jako teda obsah toho prvomájového slavení. Takže dneska ty kosmické svátky zase začínají zakoušet velký revival a proč to tak je, tak já se zkusím jako zamyslet nad pár nějakými jako body toho, proč nám to dneska zase začíná dávat smysl. Tak jedna taková základní, vlastně ta asi nejzákladnější rovina toho, proč slavíme svátky, je, že oni nám nějak pomáhají strukturovat naší zkušenost času, protože my vlastně, kdyby jsme žádné svátky neměli, tak bychom ten čas zakoušeli jako takové kontinuum, kdy by se postupně, třeba když si vezmeme příklad jako ročních období, že, tak ono to jaro, to je něco takového, co tak pomalinku začíná občas jako probleskovat od konce února a tak postupně jako přibývá těch teplejších dnů a je to takový prostě hrozně pozvolný proces, ale není nikde žádný moment, kdy by začalo přesně to jaro. Máme samozřejmě ten astronomický začátek, ale ten nám jako úplně v tomhletom taky nefunguje zas až tak spolehlivě. A kdyby ten svátek byl nechaný jenom na tom zakoušení, kdyby ta zkušenost času byla nechaná jenom na tom zakoušení té kontinuity, tak vlastně ten čas nebude mít žádnou strukturu a dokonce sociolog Emil Durkheim už před 100 lety tvrdil, že dokonce my bychom ani nezakoušeli čas, kdyby jsme zakoušeli jenom ten kontinuální sled těch momentů, my, aby jsme ho zakoušeli, tak si ho musíme nějakým způsobem smysluplně strukturovat a Durkheim říká, a ten základní způsob, jak my se ho strukturujeme, je tím, že do toho toku toho
obyčejného, každodenního profánního času vložíme nějaké posvátné mezičasy, které tam vytvářejí tu strukturu. A jak jim říká, to jsou kalendáře, které nám ten čas strukturují, přičemž ty původní kalendáře nejsou tak mechanicky pravidelné jako ty dnešní. Že ta mechanická pravidelnost ta právě jako mnohem hůř vytváří tu smysluplnou strukturaci toho času. Oni jsou nepravidelné tím způsobem, jaký my máme nepravidelné ty naše státní svátky. Že nejsou to ty pravidelné neděle, které se střídají prostě po 7 dnech, ale je to tak jako, že to je vlastně nepředvídatelné, v kterých datech ty svátky budou, pokud teda neznáte ten kalendář. A to je paradoxně něco, co nám jako dokáže tu zkušenost času strukturovat mnohem smysluplnějším způsobem, který nám nějak jako líp se nám v tom orientuje, než v tom pravidelném kalendáři. Je to takový, jako když si srovnáte třeba v prostoru, když budete v americkém městě, kde mají takový ty rovnoběžné ulice přesně očíslovaný a do pravýho úhlu, tak ono je sice jednoduchý se tam dostat na tu danou adresu, ale když tam žijete, tak je to takový trochu ubíjející a není to úplně jako příjemný se pohybovat po tom městě. Naopak, když jsme v takovém tom evropském středověkém městě, který je hrozně nepravidelný a ty ulice jsou různě jako zakroucený a každou chvilku je tam nějaká nečekaná kaplička a kostýlek a tak dále, tak navzdory té nepravidelnosti nám to nějak jako umožňuje se v tom smysluplně orientovat a vlastně ten dojem té smysluplné orientace to vytváří mnohem s nás. Takže to je to, co umí ty svátky udělat. A tohoto by samozřejmě uměly nějak i ty politické svátky, ale ty předmoderní kosmické do toho ještě umí druhou užitečnou věc. Oni umějí do vztahu uvádět sociální čas a kosmický čas. Oni vlastně umí ten sociální svět nějak usouvztažnit s těmi kosmickými cykly, což těch předmoderních kulturách bylo hrozně důležité v tom, že oni byli dominantně zemědělské. Že? 99% populace byli prostě zemědělci, čili pro ně to napojení na ten přírodní cyklus bylo hrozně důležité, takže pak prostě všechny svátky musely být taky napojené na zemědělský cyklus a až nějaké další vrstvy ještě třeba získávaly nějaké jako teologické významy, ale prostě musel tam ten přírodní cyklus být v tom přítomný. Pak v 19. století, když začala dominovat průmyslová města, tak tenhle ten aspekt ustoupil do pozadí, najednou to přestalo být to, o co v těch svátcích má jít. A dneska naopak se nám vrací to, že my čím dál tím víc řešíme ekologii a toužíme utíkat do přírody a vlastně pro nás začalo zase být atraktivní ten přírodní cyklus, čili ty svátky, které nám umí to naše slavení napojit na ten přírodní cyklus, tak jsou nám bližší než ty politické, které tohleto nedělají a vůbec to ani jako nemají zabudováno do toho svého základního smyslu. Do toho je pak další faktor, který k tomu přispívá a to je nějaké takové obnovení smyslu pro lokální společenství, což je zase v protikladu k tomu, o co usilovala ta klasická modernita. Ona naopak chtěla jednotlivce vyvázat z těch pout těch lokálních společenství. Ta lokální společenství bylo to, co vás prostě svazuje, co vám brání se prostě svobodně rozvíjet a cílem té klasické modernity bylo právě emancipovat jedince, umožnit mu se volně stěhovat, být nezávislým prostě na té své původní vesnické komunitě. A aby tohleto bylo možné, tak se nabídla nějaká společenství nového typu, jako byl třeba národ, nebo politická strana, odbory a tak dále. A i ty svátky byly navázány na tenhle typ společenství. Dneska my jsme se ocitli úplně v opačné fázi. Ta společenství typu národa nebo politických stran už jsou na nás taková moc odosobnělá a moc se k nim nevztahujeme, když zrovna se nehraje nějaké mistrovství světa v hokeji nebo něco takového. A jakožto jedinci už jsme emancipovaní až, čili ani tenhle ten problém úplně jako nemáme a naopak nám začalo scházet to lokální společenství, takže rozjel se boom různých takových těch sousedských slavností a městských slavností a tak dále. A ty čarodějnice se na tohleto hrozně dobře napojují a obecně ty předmoderní kosmické svátky se prostě umí na tu rovinu napojit mnohem líp. Takže to je jako další důvod, proč je to pro nás atraktivní. Čtvrtý důvod už zmiňoval i Karel Šima a to jsou ty konzumní eventy a různé festivaly, na které my si dneska hrozně potrpíme, že konzumerismus je samozřejmě nějakým klíčovým rysem naší společnosti
A proto se nejlépe daří právě těm svátkům, které se na něj umí napojit, jo, ne náhodou tím naším vůbec nejsilnějším svátkem jsou Vánoce, protože těm se to brilantně povedlo. Ostatně ty dnešní Vánoce, které slavíme, tak to nejsou ty původní lidové Vánoce, že to jsou Vánoce uměle zkonstruované v 19. století, už rovnou šité na míru tomu konzumnímu kapitalismu. Ale ono se to pak právě hrozně dobře napojuje i na různé ty jako lokální slavnosti a právě ty svátky typu čarodějnic, kde my se prostě sejdeme v nějaké té sousedské komunitě a koupíme si tam to pivo a jsou tam nějaké stánky s jídlem a hraje tam nějaká muzika a tím to získá tady tu eventovou kvalitu, což není vlastně nic jako špatně, to, že to má takovou jako konzumní kvalitu, ono to vlastně tradičně patřilo k těm předmoderním svátkům, že typická událost, která se pojela s těmi předmoderními svátky, byly poutě. Jo, ty poutě, to je jako přesně tohleto, co my máme tendenci si tam vytvářet. Hezky to vidíme třeba na svatém Václavovi, což teoreticky je taky ten politický svátek, že jo, to je ten svátek české státnosti, ale tohleto pro nás je jako čím dál tím obtížnější se k tomu vztahovat, ale k čemu se naopak vztahujeme velmi dobře, že jsme začali obnovovat ty svatováclavské poutě a to je něco, s čím my si dobře rozumíme. Tam my se umíme jako napojit přesně na tady tuhletu vrstvu. A pak je poslední rys, který bych zmínil a který nám usnadňuje se účastnit těch svátků, jako jsou čarodějnice, a to je dnešní terapeutická kultura. To je nějaký taky takový klíčový rys té naší doby. Prostě pro nás nakonec vlastně důležitější než to společenství je nějaký osobní seberozvoj. A k tomu slavení se dokážeme lépe vztáhnout tam, kde se to dá napojit na ten osobní seberozvoj. A to jde zase snadněji u těch kosmických svátků, protože proč? Ty politické svátky, oni byly jednak hodně o nějakých ideích, které oni vám vlastně jako rovnou říkali, co tam máte slavit, a tím pádem to nebylo teda od těch jako vašich osobních záležitostech, ale bylo to o těch ideích, které sdílí celé to společenství, takže prostě na 28. října si napojit jako nějaký svůj osobní problém je mnohem obtížnější. Naopak na ty předmoderní svátky to jde mnohem líp, protože oni nejsou o ideích, oni jsou o nějakých rituálních úkonech. Čarodějnice jsou o tom, že se sejdeme a pálíme oheň. A to je vlastně na nějaký úrovni jako všechno. A pak se kolem toho jako nabalují různé jako představy a ty se můžou vlastně docela snadno jako měnit, i v čase se budou měnit. A že my sice jako říkáme, že chodíme na čarodějnice, ale většina z nás si jako nepředstavuje, že tam opravdu pálíme čarodějnice. A naopak jde vlastně jako velmi často snadno do toho zapojit ten terapeutický rozměr, že pro nás ten oheň na čarodějnicích na základní úrovni asi nějaký takový jako oheň, ve kterém prostě pálíme to starý z toho předchozího roku a pročišťujeme tady jako prostor pro příchod už toho teda opravdu nového jarního roku. A teď je hrozně jednoduchý si to individuálně nějak jako napojit na něco svého, co si tam potřebuju teda spálit z toho svého starého roku, abych se takhle jako pročistil pro ten nový rok. A tím, že prostě ten svátek nám neříká, co si o něm máme myslet, on nám jenom jako říká, že tam máme ten oheň a to je jako na nás, jak se k tomu vztáhneme, tak se to dá hrozně dobře individualizovat a takhle jako personalizovaným způsobem se na to můžeme napojovat. A i tohle je pak ten důvod, proč vlastně nám se k tomu snadno vztahuje. Děkuji moc, pane docente. Přemýšlela jsem o tom při tom vašem vyprávění, že vlastně nejspíš, ať už prožíváme víc ty takzvané eventy nebo takové to dětské hry při pálení čarodějnic nebo i nějaké velké slavnosti typu svatováclavských. Takže asi společné je to, že prožíváme pospolitost nebo potřebujeme nějak pospolitost a vlastně potřebujeme nějakým způsobem rituál a to je věc, kterou jsem si říkala, že bychom mohli teď vnést do debaty v publiku, dovolíte-li, jestli vás můžu takhle už vás dostat tu s námi dnes účastnit téhle debaty, do toho vtáhnout. Já bych vás poprosila, bude-li to hod, tak abyste případně se jako probrali se svým sousedem, sousedkou hned vedle u stolu nebo v sále.
otázku, nebo spíš vaše náměty k otázce, co je pro mě rituál. Co je pro mě rituál, co si pod ním představuji, co je pro mě důležité, co třeba ráda opakovaně prožívám jako rituál. Tak prostor je pro vás. To, co třeba slavíme během roku, ať už jsou to svátky formované politicky nebo odkazem na náboženské dědictví, jsou skutečně jenom pouhé slupky. Pokud si do toho jednotlivec něco nevloží, tak ta komunita už je jako skutečné rituály nevnímá. To, že koupím kapra, udělám salát, ozdobím stromeček, ještě není rituál, jsou to jenom naučené postupy, které mají udržet jakési zdání toho, že tady je nějaká kulturní kontinuita. Tak děkuji, že máme nějaký námět na úvod. Poprosila bych vás o debatu mezi vámi, mezi sousedy. Co je pro vás rituál? Děkuji moc krát, že jste se podělili o vaše náměty a já to jen tak namátkou zkusím. Prosím vás fakt jednou větou. Co je pro vás rituál? No, já jsem to rozdělili jsme to na takové 2 velké skupiny. A jedna z toho jsou právě ty rituály velké, jak jsme se o nich bavili tady, ale potom jsme se vlastně shodli a chviličku byla diskuze, jestli je to jako každodenní, jak jsi tomu říkal? Každodenní to. Nicméně i v rámci jakoby té rodiny, třeba rituál ráno pro mě dát si čaj. Není to každý den, je to něco za odměnu. Malé dítě, rituál, večer si dáme večeři, okoupeme, čistíme zuby, jdeme spinkat, čte se pohádka. Je to rituál nebo je to každodennost? A já bych to jako fakt nechala rozdělený. Co je pro vás rituál? O čem jste rozpravili? Jestli můžete se s námi podělit, ještě někdo další? Děkuju. Je to slyšet? My jsme také vlastně se trochu nejdřív zarazili na tom, jestli to může být na té individuální rovině, třeba dát si čaj po příchodu z práce, nebo jestli to musí být to komunitní, společenské. A jako propojené teda s tím magickým myšlením a také jsme hovořili o Velikonocích, o tom, co to znamená pro křesťanskou komunitu a že vlastně i překryla ten starší pohanský rituál spojený s tím přírodním cyklem. Nevím, jestli chtějí něco dodat tady spolu sedící. Já bych možná ještě dodala, že samozřejmě máme i takové moderní rituály, třeba když navštívíme koncert nebo nějaký sportovní zápas, tak to chování těch fanoušků je taky určitým způsobem rituálem. Mě teď napadlo, že ještě by mohlo být rituál takový to, když máme v něčem štěstí, a my to v tu ránu jako hnedka nadhodnotíme, v podstatě to svým způsobem jako trošku zhodíme, že máme furt štěstí a podobně a teď bychom měli zaklepat na něco dřevěného, aby jsme vlastně jako uklidnili ty zlý duchy a tím pádem vlastně nenarušili to štěstí, který nám přináší, což by mohlo taky bráno být jako nějakým způsobem rituál, že vždycky zaklepeme na to, aby jsme to štěstí nějakým způsobem nezhodili. Po případě si myslím, že to může být, jak bylo zmíněno, každodenní činnost. Já teda nebudu říkat, že se čaj, ale že něco člověk udělá třeba večer, nějakou činnost a pokud se to nepovede mu udělat, nějakým způsobem ho to vyruší nebo musí odejít, tak má rozhozený celý den. A pořád nad tím přemýšlí, že to nedokončil tu nějakou danou činnost. A nás ještě teďka vlastně napadlo sportovci a rituály. Jarda Jágr před zápasem v kabině, tenistky a podobně. Další úplně jiný soudek. Já bych si s dovolením vypočala tu vaši úvodní otázku. Je-li to rituál nebo každodennost? Snad tím trošičku brnknu na strunu našich hostů, vědců, protože my ty rituály prožíváme taky jako každodenní, že jo? Nejenom takové ty velké rituály v rytmu roku a v rytmu ročních období a v rytmu nějakých třeba i státních svátků nebo náboženských svátků, ale i jako každodennost. Je to tak. Já myslím, že je vlastně docela dobré, když o tom člověk přemýšlí, tak začít od takovýchhle úplně obyčejných. Že já jsem mluvil o tom, jak nám ty svátky pomáhají smysluplně strukturovat čas a to vlastně ty příklady třeba
které vy jste uváděla, tak ty dělají přesně to samé. Že? Je to taková vlastně banální každodenní věc, ale ono je důležité i takovýmhle jako každodenním způsobem si strukturovat čas. Já to třeba můžu ilustrovat na takovým hezkým příkladu jednoho svého kolegy, který byl disident za minulého režimu a dělal hlídače nočního v Národním muzeu a byl teda noční hlídač a zjistil, že je pro něj hrozně obtížný se orientovat v čase, protože normálně my vlastně jako ten starý den od toho nového dne máme oddělený tím, že jdeme večer spát a ráno se probudíme. A on teda nechodil večer spát, byl ten noční hlídač, jel tam jako kontinuálně a zjistil, že když s tím nic jako nedělal, takže začal být jako strašně dezorientovaný časově a pak teda s kolegou vymysleli, že si zavedli rituální snídani, opravdu tomu říkali rituální snídaně a říkala, bylo úplně jedno, v kolik hodin je, bylo jenom důležité jako někdy prostě mezi 4. a 10. dopoledne udělat rituální snídaní, tím jako začal ten nový den a říkal, a tím zmizel ten problém s tou dezorientací. My najednou jako jsme už zase jako měli prostě jasně oddělený ty dny a on si prostě mohl zažít to, že když tam tohleto neudělal, tak najednou prostě byl zmatený časově. Takže tam je vidět, že to je přesně tyhle ty banální rituální snídaně a podobně, že ono to není vlastně tak banální, jak by se zdálo. Ono skutečně, když to neuděláme, tak tam něco jako se stane a pak to tam chybí. No další moment, který mě tedy vyplynul tady z téhleté debaty, bylo vlastně nějak se vypořádat s tím zlým, jo? Že my jako kdybychom pořád potřebovali ty póly jako v pohádkách dobré a zlé a vlastně tu čarodějnici vymést. Já nevím, jak jste to vnímal vy, když jste slyšel tady ty naše podněty, nebo co vás inspirovalo? No já jsem si vzpomněl na jednu studii, kterou jsem četl kdysi, která byla ale od neurologů vlastně, nebo psychologů, kteří si vzali nějaký koncept, tomu já nerozumím vůbec, ale jakoby model jednání lidí s obsedantně kompulzivní poruchou vlastně a na základě tohoto modelu jakoby a typu jednání tak dále analyzovali jako desítky, řekněme, v antropologicky popsaných rituálů. A vlastně hledali tam nějaké jako souvislosti, jo. A vlastně nějakým způsobem to tam našli teda, jo? ale vlastně jako nějaké transformaci v jiné podobě, jo? Že vlastně se snažili jako ukázat, že ten typ nějakého ritualizovaného jednání je něco, co vlastně děláme běžně a může se to i stát nějakou abnormalitou, jakoby psychologickou, jo. To je vlastně v tomhletom. Ale jako myslím si, že s tou každodenností to je jako vlastně z hlediska výzkumu svátků a slavností literatury, se kterou já pracuji, sociologickou nebo historickou a tak dále, je to vlastně jako trochu problém, jo? Protože základní definice svátku je to, že to není každodennost, jo? Že to vlastně je něco, co nás právě jako vytrhává z té každodennosti a strukturuje nám čas a tak dále. Takže jako když se podíváme na nějaké řekněme rituální jednání, které vlastně děláme každý den, tak by to jako znělo vlastně jako paradoxně, že jo? Ale mohli bychom se na to podívat právě tím, že nám to jakoby strukturuje ten čas, stejně jako každý rok děláme v jeden den něco stejného, tak děláme v jednu minutu každý den vlastně, jo? A v tomhletom by to bylo jako asi analogické. Možná ještě k tomu vlastně jedna otázka, která taky z antropologické literatury, antropoložka Catherine Bell vlastně říkala, rituál je něco, co jako vlastně je příliš holistické, to znamená, že to jako je právě v té čisté podobě, to vlastně nikde nenajdeme, možná to antropologové jak si našli v těch jako mimoevropských společnostech, protože ten rituál utvářel tu identitu člověka jakoby totálně, kompletně, ale vlastně to nejde. Ale my se můžeme zaměřit na to, jak probíhá proces ritualizace jednání. To znamená, jak se z nějakých úkonů, které děláme, nebo uděláme jednou, nebo jak se z nich postupně stane něco, co my chápeme jako rituál. Jo? A to by možná se dalo stáhnout i k těm každodenním úkonům vlastně. Jo? Jako jak se nám stalo, že čištění zubů je pro nás jako rituál. Jo? Jo? Nebo, jo? A teď si můžeme klást, ale to samozřejmě má nějaké svoje
historické kořeny, když to řeknu v uvozovkách, jako vlastní historie a podobně. Jo? Ale vlastně myslím si, že jako je to zajímavý pohled v tom, že nám to ukazuje, že se to vlastně proměňuje, že to jako se utváří. Ty rituály můžou zaniknout, že jo? A můžou pro nás přestat mít význam a podobně. Já možná si ještě můžu zareagovat na to, co jste říkala. Jednak rituály tvoří nějaké kontinuum a prostě na jednom pólu jsou ty rituální snídaně, které opakujeme jako každý den. A pak, když budeme sledovat, jako, když budeme dál v tom kontinu a budeme sledovat nějaké jako silnější typy toho jednání, kterému už bychom opravdu třeba občas říkali magické jednání, což nebudeme říkat o té snídani asi, tak tam je zajímavé si všímat, že třeba to klepání na dřevo, který tady bylo zmíněný, tak to už je jako takovejhle jako silnější typ toho jednání, že to bychom asi jako odlišovali od té snídaně. A teď je zajímavé se ptát, co je teda tam ten jiný faktor, než u té snídaně. A ono to není jenom to, že to teda, že neklepeme pravidelně ve stejnou hodinu každý den, ale je tam, my to děláme vlastně jako v reakci na nějakou nejistotu. My na to dřevo klepeme typicky, když řekneme něco, u čeho nám hnedka dojde, že jsme možná jako příliš velcí optimisté a je tam hrozně moc nejistých faktorů, který by nám to ještě mohli zhatit. A my v tu chvíli vlastně to zaklepeme na dřevo, aby jsme nějak jako dali najevo, že jako víme o tom, že ta situace je vlastně hrozně jako nejistá a chceme to nějak jako jasně ohraničit tady tímhletím jednáním. A tohleto se zajímavě napojuje na takový už 100 let starý výzkum antropologa Bronislava Malinovského, který když zkoumal magii na Trobriandových ostrovech, tak on si všimnul, že ti Trobrianďané dělají ty magické obřady vždycky jenom v nějakých situacích nejistoty. A on to hrozně hezky ukazoval na rybaření. On říkal, oni někde jako rybaří na vnitřní laguně a tam žádný magický rituály nedělají. Ale když se vydají na otevřený moře, tak to mají opentlený spoustou jako magických rituálů, že ten rozdíl je v tom, že je to mnohem nebezpečnější a je tam prostě mnohem větší prvek té nejistoty. A pak byl v 70. letech jeden americký antropolog George Melch, který kromě toho, že byl antropolog, tak byl taky profesionální baseballista. A ten si všimnul toho, že vlastně úplně tu samou situaci zná z toho profesionálního baseballu, ono už to tady taky zaznělo, ty sportovní rituály, prostě všimnul si, že v těch aspektech baseballu, které člověk jako i kdyby se rozkrájel, taky nedokáže mít pod kontrolou. Typicky v tom baseballu je to ten moment toho pálkování, kde prostě tam jako závisíte na tom, jak vám nadhodí míček, ten druhý letí to hrozně jako rychle, je to prostě nedá se to jako kontrolovat úplně moc dobře, tak tohle to je v tom baseballu jako opentleno s velkým množstvím nějakých magických rituálů, které typicky spočívají v tom, že ten hráč má nějaké jako, jednak má nějakou denní rutinu, kterou v ten den, kdy hraje ten zápas, tak dodržuje jako naprosto stejně. Takže prostě chodí jenom po nějaký straně ulice a jí nějaký jako určitý jídlo a nebo naopak nejí nějaký určitý jídlo. A pak i při tom zápase mají různý jako takový drobný rituálky, který tam dělají. Když jsou to latinskoameričtí hráči, tak většinou mají i nějaký jako napojený na náboženskou symboliku, mají různý jako prostě krucifixy a dělají s nimi nějaký jako kousky, ale když jsou prostě sekulární, tak tam místo toho já nevím, má nějakou žvejkočku, kterou žvejká při tom pálkování, pak ji schová do kapsy a příště zase ji vytáhne a už 5 let takhle jako má tu jednu žvejkačku, kterou vždycky a tak dále. A všimnul si, že vlastně jako to je přesně to samý, jako mají ti Trobrianďané. A já můžu dát vlastně osobní příklad, kde já tohleto potkávám hodně, kde vlastně pak jako hodně saháme k takovému typu magického jednání. A to je, když dělám ústní zkoušky se studenty, tak tam vlastně já se jich na to často jako ptám, jestli teda mají s těmi ústními zkouškami spojené nějaké takovéhle jako magické jednání. Oni velmi často vlastně nejdřív to popírají a chvilku musím jako vytrvávat a pak z nich jako padají úžasné věci, takový,
Vzpomínám si, že jedna studentka mi tam jako rezolutně jako říkala, že ona nic takového jako nedělá a pak říkala, akorát vždycky, když jdu na zkoušku, tak si nesmím ostříhat vlasy, protože bych si s nimi ustříhla i vědomosti. A takže tohle je jako, myslím, hezká ukázka toho, kdy nám přijde vlastně jako naprosto samozřejmé něco takového dělat, ale zároveň je příznačné, že o tom takhle nepřemýšlíme, že to je právě ten důvod, proč to typicky jako nejdřív popírají ti studenti a chvilku to trvá, než vlastně si uvědomí, že to ve skutečnosti dělají, ale ani o tom nevědí. Jak máme asi sobě zakódováno, že chceme, aby všechno dopadlo dobře, když víme, že vždycky ne všechno dobře dopadne. Vaše náměty, máte prostor, dokonce část z nás sedí mimo náš hlavní sál, takže pokud chcete, můžete přes slajdo poslat svoje náměty, ale kdo jste tady s námi, máte tu příležitost mluvit osobně a ptát se našich hostů. Prosím. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli v dnešní době spousta těch jako rituálních svátků, které jste zmiňovali, tak jako už nejsou vyloženě tak, jak kdysi napojené nějaké jako spirituální a duchovní jako hodnoty. Jsou to buď ty jako národní, anebo buď nějaká jako tradice, že tam je nějaká jako kontinuita, ale jako já se ptám, jestli je to jako něco, s čím jsme asi jako evolučně, když se člověk dívá na nějaké, jako, jak žili jako staré kmeny a tu spiritualitu měli jako v každodenním životě a my jsme se tak jako evolučně vyvinuli, tak jestli je to něco, co nám schází a chybí a jsou nějaké jako moderní, duševní jako věci, které bychom měli jako doplňovat a v podstatě nemáme ten prostor v té moderní době tak činit. Tak já možná bych nejprve zkomplikoval vůbec tu představu toho spirituálního rozměru těch tradičních svátků. Já myslím, že to vlastně není to úplně jako primární na ní. Když budeme sledovat ty předmoderní kosmické svátky, tak jak by se prostě provozovaly v lidovém křesťanství, tak můžeme vlastně po celé dějiny křesťanství vysledovat takový jako zápas mezi křesťanskými elitami, které právě se snažily dosáhnout toho, aby ty svátky byly o těch spirituálních hodnotách a mezi tím obyčejným lidem, který řešil mnohem praktičtější záležitosti. Prostě jejich jako starosti byly, aby byla úroda, aby nepřišlo k rupobytí, aby jsme ochránili hospodářství před zlými silami. A když prostě sledujete, jako, v čem to slavení těch svátků spočívalo, tak tohle byl jako naprosto dominující prvek, do kterého byly takovým jako kreativně hravým způsobem zakomponovány ty křesťanské motivy, často takové jako, že nám to dneska přijde jako hrozně zábavné, že by nás jako nenapadlo, že se dá takhle hravě s tím křesťanstvím pracovat, ale to, co tam bylo jako úplně základní, tak byla takováhle vlastně jako pragmatická linka, která zase byla jako hodně spojená s tím tématem té nejistoty. Ono fakt jako v té předmoderní době provozovat zemědělství nebyla úplně sranda, protože když jako nemáte ty chemické prostředky proti škůdcům a všechny tyhle ty jako věci, jak ta pravděpodobnost, že to nevyjde, je vlastně hrozně vysoká. A takže já se obávám, že vlastně tohle byla jako ta nejzákladnější rovina těch svátků a bylo vidět, že dostat do toho tu spiritualitu jako navzdory teda usilovným snahám katolické církve nebylo vůbec jako triviální věc. Tak to myslím, že jako jedna věc, kterou bych řekl na úvod. Nevím, já nevím, jestli jste nemyslel současnosti jako trošku. To taky, ale jako, jo, i v historii. Týká, no, určitě se to toho týká, jak to historicky vzniklo, že ta spiritualita nebyla až tak důležitá. Já to možná zkusím nakonec dospět k současnosti, ale vlastně spíš se budu chytnout toho moderního. Jo? My tady oba dva mluvíme o něčem moderním, jako něčem, co někdy začíná s osvícenstvím a skončilo před pár desítkami let. Jo? Vlastně, protože jsme v nějaké pozdní modernitě, jo? A vlastně ta společnost se jako výrazně proměnila v posledních desetiletích a už právě třeba neslavíme ty masové politické svátky a tak dále. Jo? Takže
Takže v tomhletom já bych vlastně třeba na to reagoval tím, že vrátil se k té modernitě, to znamená to, co jako bylo uvažování o nějakých rituálech nebo magické myšlení právě o toho osvícenství, kdy se vlastně oddělilo to, co je jako spirituální a co je jakoby účelové. Jo? A tím vlastně do toho spirituálního se teda odložily různé pověry, různé magické myšlení a praktiky, že jo, a tak dál, které vlastně od níž se jako to racionální nebo i pragmatické vlastně jako odpáralo, když to tak řeknu, a dalo do jiné sféry. Jo, zatímco to Reich Chlub říkal, že vlastně v tom předmoderním to bylo vlastně velmi propojené, jo. Jo, dělá magické úkony, ale za velmi jako konkrétním účelem, jo. Ale my jako moderní lidé teda jsme si vlastně jako tohleto velmi oddělili. Jo? To znamená i v té sféře našich životů vlastně, jo? Že jsme si oddělili to, co je víra a co je věda. Jo? A vlastně v tomhletom podle mého teda názoru právě je otázka, kam se dneska posunujeme v tomhletom. Jo? Asi se neposunujeme zpátky k tomu předmodernímu myšlení, že bychom jako se vraceli k tomu jako hybridu, řekněme, jako pragmatického a spirituálního, ale jako posunujeme se rozhodně už od toho, že bychom to měli jasně dáno. Jo? Tohle to je spirituální obsah a tohle to je nějaký jako racionální účel. V tomhletom, myslím, právě jsou jakési pokusy o to vlastně pojmenovat tou eventizací, jo, nebo festivalizací, jo, kde vlastně jde taky o zážitek, který vlastně má být víc než jenom obyčejný zážitek. Ne nutně spirituální, ale má být jako nějakým způsobem transcendentní v tom, aspoň v těch emocích, jo? Ale současně to není zážitek, který by nás vedl k nějakým hodnotám, nějakým ideím nebo nějakým jako racionálním racionálnímu pojmenování vlastně našeho společenství nebo něco takového. Děkuji. Já bych nejdřív chtěl připomenout takovou událost, kdy asi jste o tom slyšeli před 3 lety. Na Břeclavsku katolický kněz 2krát došlapal dětem dýně, které měli připraveny jako k Halloweenu. A tím se dostávám k tomu, že žijeme v době kulturních válek, identitárních různých hnutí a zároveň třeba rozvoje novopohanství a tak dále. A já jsem trošku čekal, že to bude více po těch jako společenských dějích a říkám si, jestli tady třeba není někdo z Gender Studies, kdo by třeba nějak nabídl nějakou aktualizaci toho čarodějnictví, jak třeba pan doktor Šima naznačil, že byla ta práce do češtiny přeložená, tak jenom jestli by to třeba někdo, jak třeba nezaměřil k tomu čarodějnictví a nějaká interpretace, ale nejenom jako individuální rituál. No. Jste mluvil o tom genderovém aspektu. No, čekal jsem, jestli se toho někdo chytí. Já jako o tom osobně jako moc nevím, nebo znám to jako zprostředkovaně vlastně z toho, řekněme, feministického hnutí, které si právě v posledních 10-15 letech vzalo vlastně ten motiv čarodějnictví jako motiv, který má právě ukázat nějaký jako historický vlastně útlak a vylučování ženské práce, ženského myšlení vlastně a ženských prvků jako z té společnosti a vlastně ta jako radikální interpretace čarodějnických procesů jako něco, co utvářelo moderní kapitalismus, vlastně je řadou historiků vlastně jakoby korigována, jo, to nebylo tak samozřejmě jednoduché, ale myslím si, že vlastně mimo jiné touhle knihou a dalšími jako reakcemi na ní se to čarodějnictví dostalo do toho feministického hnutí hodně silně. Jo, tam vlastně jako ta snaha o to jakoby vlastně zpochybnit
tu moderní racionalitu prostřednictvím zpochybnění toho patriarchátu jako mužského rozumu, tím, že vlastně se vnášejí do toho ty motivy, které jsou právě jakoby v kontrastu s tím, co je moderní, racionální, jakoby maskulinní princip, tak to se objevuje i jako v různých feministických hnutích posledních 20-30 let. Já bych možná zmínil jenom hnutí Vika třeba, jestli to znáte. Jo, jakoby snaha vlastně o to vlastně využít tady tuhletu jako magické myšlení vlastně ke kritice toho jako dominantního řádu jako patriarchálního. Jo? To si myslím, že se dá sledovat jako i v různých právě taky těch subkulturních třeba feministických aktivitách, jo? Které právě se rozvíjejí i u nás třeba od 90. let. Jo? Tak to je jako vlastně, možná je to zajímavý příklad, jak právě jako si vzít něco, jako magické myšlení nebo čarodějnice a tak dál a využít to pro nějakou obecnější jako společenskou kritiku. No. A s tím taky souvisí takový ten jev, který asi většina z vás znáte, že vždycky, když se začnou blížit čarodějnice, tak se na sociálních sítích objeví část lidí, kteří odrazují od toho slavení čarodějnic právě z těch jako feministicko-kritických důvodů, protože to chápou tak, že tím vlastně přitakáváme tady tomu jako patriarchálnímu upalování čarodějnic. A pak vždycky je zajímavé sledovat jako ty debaty, které se kolem toho rozvinou. Typicky je to tak, že jsou jako v drtivé menšině ti kritici, většina lidí jako tam se dušuje, že by je v životě nenapadlo to takhle chápat a že vůbec jako nevidí důvod, proč by jako tohleto je mělo odrazovat od toho, aby slavili čarodějnice, ale je vidět, že tam nějaká takováhle jako kulturní válka probíhá. Zrovna včera jsem to sledoval na Facebooku a bylo to jako docela líté ty debaty. Takže v tomto ohledu je to nějaké živé téma. Jo, já bych se ještě chtěla zeptat, teda zase úplně z jiného soudku. Když se podíváte na rituály uměle vytvořené marketingem, je nějaká kampaň nebo něco, co vás zaujalo? Třeba pro krásnou pleť, každodenní rituál pro ženy, čistěte si naší tonizační vodou ráno a večer. Vaše denní porce zdraví pouze v jedné tabletě nebo pouze v jednom drinku z Frutissima. Protože to je jako, za mě je to jako využívání rituálů v marketingu a ty firmy to velmi dobře vědí, jenom to musí jakoby dobře postavit. Chápu, že je to trošičku asi mimo váš obor, ale je něco takového, co vám tam rezonuje, co se stalo a řekli jste si, hele, tady tu ritualizaci oni udělali fakt dobře a fakt jako budou prodávat, anebo jste si říkali, to je ale tak hloupé, že na to jako 70% populace fakt nemůže skočit, že je to jako tak průhledné, že fakt jako hnutí za zdravou snídaní, bebe dobré ráno, spousta cukru, spousta toho, to přece jako nejde. No, mě taky zajímá populární kultura, teda obecně, jo, současná, ale možná si asi nevzpomenu teďka nic konkrétního, jo, ale jako jednoduchá odpověď by byla podle mě ta, že prostě ty firmy chtějí, abychom konzumovali pravidelně ty jejich výrobky, že jo. Takže když to chtějí, abychom to dělali pravidelně, tak to jako připodobní k rituálu, protože vědí, že rituál se má dělat pravidelně, takže si tím jako zajistíme odbyt, když to nazveme rituálem. Jo? To by byla podle mě jednoduchá odpověď. Samozřejmě ta složitější odpověď by byla, že hrají právě na tu notu, o které jsem mluvil, a to je to, že nějakou potřebu jako i pravidelnosti vlastně máme a tu potřebu oni se pokusí využít tak, že nám vlastně prodají nějaký předmět, který pro tuhle uspokojení té potřeby jako budeme konzumovat, jo? A teď nutně ne, že jako jídlo, ale nebo pleť, nebo prostě cokoliv, jo? Takže jakoby to bych viděl jako dvě možné odpovědi, ale jako co konkrétně. A nebo máte něco takového, co jste začal si ritualizovat? Třeba i jako mytí hlavy, jo? Šampon musíte mít 2krát. Ono je to jako úplně jedno a proto potom máte balení šamponu větší než kondicionéru, protože ten šampon máte použít 2krát, kondicionér jednou. Takže ono se to pak jako velice hezky prolíná do praxe a mě by zajímalo, jestli se to ti lidi jakoby uvědomují, nebo jestli jste nad tím někdy přemýšlel.
Marketing pracuje s rituály, že? Tak to je už tam samo o sobě jako možná fajn. Ne, já jsem se docela zabýval reklamami, ale víc z hlediska mýtů než rituálů. Že to je vlastně ta hlavní doména, je ta mytická rovina, že jo? Ta reklama stojí na nějakém jako hrozně silným příběhu, který vás osloví a vy se na něj jako napojíte a pak se na něj rituálně napojujete tím, že konzumujete ten produkt a vždycky se vám tím jako vlastně evokují ty hodnoty té reklamy, se kterou se v tu chvíli stotožňujete. A jsou různé jako slavné příklady takovýchhle jako hrozně vydařených reklamních kampaní, kterým se to prostě podařilo udělat tak jako, že skutečně jako se napojili na ten hodnotový systém a začalo to jako fungovat i způsobem, který já bych jako nazval plnohodnotně rituální. Možná ten nejslavnější příklad je Harley Davidson. Jo? To je jako značka, který se podařilo na tohleto napojit. Má to tady jako hrozně zajímavou historii, že ta firma tomu jako hrozně dlouho kladla odpor a trvalo to jako strašně dlouho, než na to jako přistoupila. No, ten film Easy Rider, který to jako celý vlastně jim to předchystal, tak to jako trvalo ještě dalších 20 let, než ta firma to opravdu jako to zabudovala do toho svého mýtu. Ale pak se jí to vlastně jako povedlo, takže dneska ten jako Harleyář, když se jede projet na tom Harley, tak pro něj je to ten rituální úkon, kterým on se napojuje přesně na ten jako mýtus a myslím, že to opravdu jako dobře funguje, že jim se podařilo v té americké kultuře jako vyhmátnout něco takového, co já vlastně jako religionista, když na to koukám, tak musím jako uznat, že jako ty to fakt trefily, takže já ani bych se jako nad tím nepohoršoval, prostě spíš já jsem zvyklý jako rozlišovat, jestli skutečně něco se jim jako podaří vyhmátnout a ono to někdy může být prostě překvapivě jako kulturotvorný ty reklamy, ono to nemusí být jenom nějaká jako upadlá druhotná komerce, ale může to být vlastně jako napojený na něco, co pak opravdu jako se stane jako nosným pro tu kulturu. Tak já spíš než dotaz bych měla jenom takovou jako poznámku, protože mě vlastně celý to téma, který vlastně tady dneska debatujeme, je hodně blízký mojí dizertační práci. A mně jakoby přišlo vlastně hrozně fascinující, že to magické myšlení jako do jak velké míry vlastně dneska reaguje na tu krizi světa a jak vlastně jako třeba reaguje i na to, jak vlastně ten svět je dneska takový hrozně jakoby globální a že jakoby to magické myšlení nám umožňuje mít takový jakoby subjektivní pocit kontroly nad tím světem, že třeba vlastně ten celý svět jakoby můžeme jako tak jako si vzít jako v rámci nějakého malinkého rituálu. A jako mně to přijde jako hrozně zajímavý i třeba to, že třeba když začala válka na Ukrajině, tak vlastně se našli nějaký lidi, kteří se snažili jako magicky na tu situaci reagovat, což mi vlastně třeba připomnělo, jak za druhé světové války zase reagovali magickými útokama na Hitlera, takže mně to přijde jakoby zajímavý propojení tady toho jakoby sociálního nebo nějakého psychologického aspektu a vlastně tady toho magického jakoby pojetí jako tady těch věcí, no. Takže to jsem jenom chtěla tak jako poznamenat. Jako nežijeme v 17. století v éře čarodějnických procesů, ale jako máme potřebu to zlo vymítat, jo? Taky pořád ještě možná nevím, kladu jako otázku teda. No, já nevím. Já samozřejmě, já jsem rozhodně proti zlu. Já jsem pro dobro. Ale co to znamená, to nevím. Ne, tak já na to jako můžu trochu odpovědět. Třeba jedna jako ritualizovaná oblast, která tady ještě nezazněla a která hodně dělá právě tohleto, tak jsou demonstrace. Jo, a ty demonstrace, oni velmi často vlastně jako volí tradiční magické postupy, že jo? Takový to, když tam prostě máte velký transparent, na kterým je fotka Babiše a je za mřížema, tak to je vlastně jako přesná analogie tomu, když pícháte do té voodoo figurky, že jo? To je jako to funguje přesně takhle. Pan premiér se teď nemůže bránit, jo? Ale rozumím, že vlastně se to přenáší do té současné doby. Mě třeba zaujalo, když jsem si četla teď o těch čarodějnických procesech, tak mě zaujalo, že loni došlo k rehabilitaci toho děkana Lautnera, že, který se zastával
zastával oběti čarodějnických procesů v 17. století. To bylo vlastně tragicky, protože tam četla jsem, že tam prostě byla nějaká žebračka, která byla jako obviněna z údajného hanobení hostie, jo, a on prostě jakoby vlastně se jí zastával, špatně dopadl, že byl 4 roky vězněn a mučen a popraven před 1000 diváky, jo. Takže tragický osud a loni jako bylo řečeno že to je špatně. Jo. Takže jako nějakým způsobem tohleto se vrací. Tak ještě máme asi tak 10 minut prostoru pro vaše dotazy a pak samozřejmě můžeme pokračovat i neformálně, ale prosím. Dobrý večer. Já bych se vrátil ještě k té Valpuržině noci. Vlastně mě by vůbec zajímalo, co víme o tom, co se během toho večera vlastně dělo a jaké různé rituály se děly oproti tomu, co se děje třeba dnes. Takže v tom německém kontextu myslíte, nebo takhle, historicky řečeno, máme nějaké doklady právě z 18. století, co se zhruba dělo v té lidové kultuře. A vlastně ten okruh jako magický je spojený právě s ochranou domů, lidí, dobytka. Jo, takže konkrétní jako kroky, takže vlastně to pálení té čarodějnice v uvozovkách bylo vlastně až posledním úkonem, jo, v tomhletom. To znamená to, co máme potom i jakoby v transferu do těch českých zemí a třeba i v té babičce, tak jsou právě takové ty jako ochranné magické jednání typu dělání křížků jako před domem, jo, nebo tam údajně to, co je zaznamenáno v národopise, tak jsou jako zábrany k tomu, aby se ta čarodějnice do toho domu nedostala, jakože se před dveře dávaly nějaké drny, protože se věřilo, že ta čarodějnice jako není schopná to překročit, jo, a různé jakoby taky další, nejenom kříž, ale i další obrazce, kruhy před ten dům a tak dál, utěsňovaly se okna a dveře třeba, to popisoval ten Siebert, tak, aby se právě jakoby ty zlé síly nedostaly do toho domu, nebo se vymítali ty chlévy a ten hnůj se dával na nějakou jednu hromadu a nějak se označoval tak, jako aby právě jako odpuzoval ty čarodějnice, jo? To je taky zase v těch dokladech třeba Václava Kroulmuse z 19. století popsané jako součást teda té tradiční lidové kultury, takže byl to celý jako soubor vlastně tady těch aktivit, které měly právě ochraňovat a potom až vlastně teda následovalo to, že se ta vesnice třeba sešla, většinou to byli mladí lidé teda, dokonce většinou muži teda se popisuje v těch etnografických popisech, kteří se vlastně sešli a potom vymetání vlastně měli ty košťata, že jo, která teda údajně používal jenom stará košťata, jo? Že by jako nová košťata pálili to ne, jo? Ale jenom ta prostě už vymetená a pomocí nějakých jako těch hořlavých látek je potom vlastně na nějakém vymezeném místě mimo tu vesnici zapalovali a vyhazovali do vzduchu a vlastně muselo to být teda jako extrémně nebezpečné a tudíž jako jsou opravdu v té moderní době to jako zcela iracionální jednání, že jo, jako to proč něco takového dělat, že jo, zraníte se, že jo, zapálíte dům, že jo, a tak dál. Takže jsou jako třeba dochované z 19. století takové jako rychtářské zrcadla, nebo respektive takové jako pravidla pro rychtáře, tedy jako bych řekl, starosty bychom dneska řekli o tom, kde jsou opravdu jako velmi tvrdě jako tyhle ty aktivity odmítané, jako že to skutečně nesmí dopustit, aby se něco takového dělo. Pořád se to dělo, během toho nezamezili tomu a došlo to až k těm pneumatikám teda potom. Takže jako v tomhletom bychom se asi divili vlastně, jako jaké ty praktiky byly vlastně jako z racionálního hlediska jako nebezpečné, no. Ale takže to je ten okruh jako, řekněme, národopisný okruh toho, co s tím bývá spojovaný. A ještě to tam je daleko víc teda, no.
Já možná to ještě okomentuju. Přijde mi jedna taková takový obecný projekt, který je dobré se k tomu uvědomit. Totiž, když jsem říkal, že ty svátky dělají to, že nám nějak jako vnáší jasné předěly do té kontinuity času, tak když se na to koukneme ještě zblízka, tak zjistíme, že často ty předěly ještě fungují takovým jako komplikovanějším způsobem, že totiž počítají s tím, že taky část toho předělu je tvořená takovou zvláštní jakoby štěrbinou v tom čase, ve kterém se najednou do toho řádu času na chvilku začne valit nějaký chaos. A to jsou nějaké takové jako hrozně nebezpečné momenty, které právě jsou ošetřovány přesně tím způsobem. Čili ty čarodějnice byly spojeny s tou představou, že v ten předvečer toho 1. máje je tam na chvilku takovýhle jako nebezpečný pásmo, ve kterým řádí právě nějaké takovéhle jako temné síly, čehož ty čarodějnice byly prostě nějakým jako symbolickým vyjádřením. A v tu chvíli je potřeba hrozně se jako chránit před tím, aby nám nepronikly prostě do domu. A pak to vždycky jako v nějaký fázi skončí, je to jako pevně vymezený období, kdy se tohleto může odehrávat, a pak, když to prostě přečkáte to období, tak už je to jako v pohodě a tu ochranu můžete zrušit. A často je to vlastně, že tady hezky vidím, že je to předvečer toho 1. máje, který má být naopak jako ten svátek, kdy se oslavuje teda jako to květení těch stromů a tak, takže je tam vlastně předvečer tady tohoto jako čistého dne, tam je tohleto úplně opačný období, který si žádá nějakou velkou rituální ochranu. My vlastně, kdybychom hledali nějakou analogii, tak my poslední zbytek toho máme na Silvestra, že jo? To je taky to jako chaotický pásmo, kde my boucháme ty dělobuchy a tím navozujeme přesně tadyhle. Už ani to ne, jako chaos. S ohledem na přírodu. Případně ještě já to jenom doplním, jenom 2 věty k těm v těch popisech teda národopisných třeba z 19. století je to přímo návazné, řeknu, jo, tady to pálení čarodějnic, to znamená, že ti mladíci jako vlastně, když dohoří ta vatra, tak vezmou sekery a jdou do lesa a tam vysekají májky, jo, a potom je v noci umisťují před dům té své milé, že jo, dělá se tam jako milostné chodníčky a vyjadřují tím teda tu svoji náklonnost a vlastně ty májky jako původně byly právě jako nástroj, řekněme, tady téhleté komunikace milostné. A mimochodem májky se objevují teda po celé Evropě, a jsou doložené opravdu jako historicky velmi daleko, na rozdíl teda od jako pálení čarodějnic, jo, které pravděpodobně má ten německý, středoevropský jenom okruh, ale ty májky a tančení kolem májek a tak dál, to je rozšířené po celém jakoby jiноevropském kontextu. Tak to je jenom takový doplnění. Jestliže pozorujeme, jak moderní vyspělé civilizované společnosti projevují snahu vrátit se k původnímu magickému myšlení nebo řekněme určité spiritualitě, třeba vikánství nebo neopohanství, jiné směry, tak je dobré si uvědomit, že tenhle prapůvodní přístup k magii a k čarodějnictví je v řadě míst na světě pořád ještě velice živý. Jestliže my si hrajeme u hranic, kam házíme nějaké ty metly nebo tak, jakože pálíme čarodějnice, tak čarodějnice a čarodějníci jsou stále ještě na nejednom místě, na řadě míst, v skutku fyzicky upalováni a upalovány. A není to tak dlouho, co třeba, tuším, loni proběhl případ, kdy v Polsku takhle rodiče utírali svoje dítě, protože byli přesvědčení, že je posedlé, že je to čarodějnice. A těch případů i tedy v těch vyspělých zemích se najde ne úplně málo. Děkujeme za podnět, možná můžeme ještě tohleto nějak rozvinout. Já jenom vím, že v Africe, že jo, hodně se jako taky mluví tady o těch případech toho s čarodějnictvím. Já nevím, jestli tohleto ještě nějak lze komentovat, třeba možná z pohledu religionisty, no, jestli jako... Ne, tak
čarodějnictví je ve skutečnosti jeden z nejživějších a světově nejrozšířenějších náboženských fenoménů jako dodnes, což nám připadá jako zvláštní v tom, že žijeme teda zrovna v té části světa, kde se s ním nepotkáváme úplně běžně, ale třeba v té Africe je to jako strašně rozšířená věc a vůbec se nepotvrdilo, že by teda ta modernita to měla nějak jako vymítit, že naopak v těch afrických jako velkoměstech, kde žije těch 20 milionů lidí, tak to jako strašně kvete. Takže to rozhodně jako to není tak, že bychom měli podceňovat fenomén čarodějnictví. Je to něco, jako, co je ve většině světa neuvěřitelně živé. Já jsem se s tím setkal v souvislosti s AIDS, jo? Že vlastně jakoby ten přístup k tomu byl jako formován hodně tím způsobem myšlení. Tak já nevím, možná ještě vlastně k tomu můžu říct takovou jako užitečnou věc, aby jsme to dokázali pochopit. Čarodějnictví je fenomén, který je příbuzný konspiračním teoriím. A v té Africe se dá jako hrozně hezky ukázat, že ten rozdíl je vlastně jenom v tom, že když jste na lokální úrovni, tak to konceptualizujete přes čarodějnictví. Když se dostanete na nějakou jako úroveň státu a nějakých jako nadnárodních institucí, tak to začnete vyjadřovat těmi obrazy těch konspiračních teorií. A v té Africe je jako hrozně dobře vidět, jak se to překlápí do sebe a jak jsou to jako vlastně příbuzné jevy tohleto. Rozhodně v tom Afričané nejsou sami, když si vzpomeneme na to, kolik lidí věří třeba mýtům o 11. září. Jo, jsem se dívala na nějaké průzkumy, podle teda historičky Karin Olmstedové, ta napsala knížku Conspiracy Theories, jo, tak před rokem 2009 36% Američanů věřilo, že vláda prezidenta Bushe sama naplánovala útoky z 11. září. Jo. Tak rozhodně Afričané nejsou sami v tom konspiračním myšlení. Já bych dala ještě prostor, možná jedné otázce, uvidíme. Prosím. Dobrý večer. Mě jenom napadlo, jestli náhodou ty eventy, které momentálně slavíme, vlastně v určitém věku nám nenahrazují přechodový rituály, o kterých jsme přišli. Já to třeba jako vidím u skupin, já nevím, mladých dospělých, nebo teens plus mladí dospělí, kteří vlastně chodí na technoparty a když se člověk kouká na technoparty, poslouchá tu hudbu, tak jako upřímně řečeno, nedá mi to jako srovnávat ten rytmus se starýma přechodovýma rituálema, kdy vlastně se jako jasně dával rozdíl mezi tím, seš dítě, seš dospělý. Jestli náhodou některé ty eventy nejsou náhradou za tadyhleto, o co jsme jako moderní společnost, západní určitě, vlastně přirozeně přišli. Děkuju. Tak jak já jsem o tom mluvil teda, o té kategorii a jak od ní mluví právě ti sociologové, o kterých jsem mluvil já, tak vlastně by to eventy nebyly, jo, ale právě protože vlastně ten pojem používáme jako novotvar vlastně, abychom popsali něco, co jako je v dnešní společnosti jiné, než co bylo v minulosti. Jo? To znamená, vlastně se tím jako naznačuje, že vlastně dneska jako neexistují takovéhle silné přechodové rituály, ale existuje nějaký potřeba vlastně zážitku. Jo? Ronald Hitzler mluvil o společnosti zážitku, kterou vlastně uspokojují dneska organizátoři, zadavatelé, jo, agentury a podobně, které vlastně jsou schopny velmi jako efektivně ten zážitek nabídnout, ale prostřednictvím toho zážitku se vlastně jako ti lidé nemají měnit, ale mají chtít konzumovat víc a víc toho zážitku. Jo? Proto vlastně se mluví jako o těch eventech, protože vlastně je to součástí právě tady tohoto, vlastně dokonce bychom řekli marketingového myšlení, které teda já občas jako v uvozovkách sám říkám, že je magické, marketingové myšlení, jo? Jak znám některé lidi, kteří se v tom pohybují. Tak vlastně jakoby v tomhle to má jako jiný účel, jo? To, čemu říkáme jako eventy, což jako neznamená, že nějaké typy jako zážitků vlastně se situací, které bychom mohli nazvat rituální nebo festivitní, vybočující z každodennosti, jako můžou těm lidem dát pocit, že vlastně se mění jejich sociální role. Jo? Nejsem si jistý úplně, že technoparty by tohle mohla dělat, protože
tak, jak já znám tohleto prostředí, nebo i z výzkumu, teda, které znám, tak to dělá spíš naopak. Že jako udržuje je ty lidi v nějakým sociální roli, subkulturním vlastně, který vlastně je jako jim dává možnost zažít vlastně nějakou jako roli vlastně stále mladých, nebo že vlastně v tomhletom tady tyhle ty subkulturní zážitky vlastně jsou vytržením z každodennosti, které právě ale umožňují zažít nějakou jinou roli, než kterou máme v té každodennosti. Takže tady tohle já jako nechci nějak zpochybňovat, ale vlastně jako viděl bych to spíš takhle. Karel Šíma, Radek Chlup, z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy oba. Moc děkuji, že jste nám věnovali čas. Moc děkuji, že jste přišli na Science Café. Máte-li, milí naši hosté, čas, tak máme ještě jako si neformální čas, takže můžete se chvilku zdržet, případně se ještě dozeptat, pokud naši hosté chviličku zůstanou. Pevně doufám, že ano. Díky moc za pozornost a hezký večer už teď.